Rockpoint. Outdoorové prodejny a e-shop. Rockpoint.cz. Sponzorem tohoto pořadu je město Železná Ruda. Sponzorem tohoto pořadu jsou Lesy České republiky. www.lesy.cz. Do startu závodu Rockpoint Horská výzva zbývá 1 minuta. Jsme připravení, těšíme se. Nová trať. Dosáhneme si až na dno. Bude to super. Nemáme velké ambice, nebo máme ambice to dojít, to je náš cíl. Přijeli jsme vyhrát, ale uvidíme. Prestižní závod. Asi si sáhnu na dno. Několikrát během toho závodu. No rozhodně výzva, dojít s kámošem a užít si to. Udělat prostě těch 67-68 km a dokázat si, že to zvládnu. Doběhnout nebo dojít aspoň do cíle. Naprosto klidně. Naprosto klidně. Deset, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Startem nejdelší distance long zdravíme příznivce horských běhů u sestřihu 3. šumavské zastávky populárního běžeckého seriálu Rockpoint Horská výzva. Více než 150 běžců se za 5 minut půlnoc vydal pokořit náročnou a zbrusunovou trasu, kterou si teď v rychlosti prosvištíme. Královská distance long vedla běžce sklářskou cestou přes Hofmanky, prameniště Řezné, bývalé Šmauzy, do Mandlův křížek na první kontrolu trasy Pancíř. Se během pod sjezdovku pokračovali běžci po červené turistické značce až k můstku, kde malou obklikou se stoupali k rozcestí nad silnicí a poté opět vystoupali na červenou a hřebenovkou pokračovali k měštickým roklím. Přes suché studánky, Chřepice, krásným traverzem k druhé časovce Měštice. Mírně zvlněnou krajinou pokračovali dál k dalšímu ostřejšímu stoupání na Malý Prenet, kolem Velkého Prenetu se stoupání do údolí s opětovným náročným stoupáním ke 3. kontrole trasy Hojsova Stráž. Trať se stočila k Uhlavskému údolí přes Brčálník, ke Špičáckému sedlu a krásným trailem přes Královský Hvozd zbývalo doběhnout zpět do prostoru startu a cíle. Trasa měřila 68,5 km, běžci nastoupali 2346 metrů a byla ohraničena limitem 24 hodin. Samozřejmě ta trasa rozdělíme zhruba na 3 úseky, cesty zpevněný, cesty nespevněný a v letošním roce má i samozřejmě trasa hodně niancí, že se pohybují opravdu, dalo by se říct, hodně obtížným terénu, který vlastně je tam možná záchrana, buď to jenom pěší, anebo třeba na tady to terénní 6kolce, takže i to jsme museli všechno dát v kontextu s celým tím závodem, ale myslím si, že všechno je zajištěné, veškerou techniku k tomu máme připravenou, takže kdyby se na trase cokoliv stalo,
takže samozřejmě záchrana je zajištěná a každého zraněného jsme schopni na trase ošetřit a následně potom třeba transportovat nebo předat zdravotnické záchranné službě, takže všechno během závodu je zajištěno. S tratí si nejlépe poradil tým, který se dal dohromady krátce před startem závodu. I díky svému kouči nechal všechny favority za sebou a cílovou pásku protěl v úctyhodném čase 7 hodin, 20 minut a 28 vteřin. V podstatě známe se přesně 9,5 hodiny. A tak nějak jsme se tady sešli a prostě jsme, že to zkusíme a to jsou takový život, to říká každý, takže že to zkusíme a prostě ono to vyšlo, no to tak prostě bylo, no. Takže je fakt asi, že místama tam někdo možná trošku bloudil, že nám to trošičku zahrálo do karet, ale my jsme to nepustili a šli jsme dál prostě, no. Když jsme prostě chtěli jít na svůj výsledek a tak jsme dupali a pak se k nám připojil náš kouč, kterýho jsme potkali během téhletý trasy a ten nás teda dotáhl k takovýhlemu času, protože jinak bychom se asi k takovému času jako nevyždímali. Takže díky mu. No, tak to je docela náhoda, protože já jsem v podstatě běžel druhý závod, první jsem byl diskvalifikovaný a v podstatě jsem ani neměl nějaký slušný výsledek, abych mohl říct někomu, pojď se mnou běžet. Myslím si, že to zaběhnem dobře. Tak Jirka scháněl na seznamce někoho, já říkám, hele, výsledek žádný nemám, ale věřím si, pojď, zkusíme to. No ve středu řekl, že do toho jdem. Jsme do toho šli a padlo to tam. Jsme tady. Tímto šťastným řízením osudu se s královskou distancí long rozloučíme. Teď nás čekají další 2 atraktivní okruhy, poloviční half a nejkratší okruh short. Jsem měl 4 hodiny a doufám, že se to zlepší, protože minule jsem šel se sestrou a to jsme šli a doufám, že teda až budu s taťkou, že budeme rychlejší trochu. No, táta, aby pravdu řekl, tak je tady z donucení, protože se synem neměl kdo jít. Takže já jsem taková znouzecnost, takže uvidíme, jak to dopadne. Mám dneska svátek, tak se to jdu zkusit zaběhnout. Zatím výzva asi, protože běhám jako spíš kratší, teď sice letos je maraton, ale tak tohle je tak delší, tak uvidíme. A v tom terénu je to přece jenom lepší. Tentokrát co nejlepším čase a taky si to užít a užít prostě Šumavu. Uvidíme, jaký to bude. Doufám, že ne moc náročný. Když to bylo náročný, tak snad to bude mírnější dneska. Připravení jsme, tak snad to bude. Jdu si to sem užít, je to moje první horská výzva, a takže jsem zvědavá, jak to dopadne. Deset, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start! I na další, téměř 400 běžců ze zbývajících soutěžních okruhů čekala z Brusu nová, náročná a hlavně trailová trať. Pojďme se podívat, co na tyto borce organizátoři přichystali. Poloviční trasa half z větší části kopírovala trasu long. Hofmanky, Prameniště Řezné, Tomandlův křížek, první kontrol na Pancíři, můstek, rozcestí na Sjezdovce, kde se trasa stočila k velkému prenetu, přes Zelený potok k druhé občerstovací a kontrolní stanici Hojsova Stráž. Odtud běžci opět kopírovali hlavní trasu. Brčálník, Špičácké sedlo, Špičák, Královský Hvozd a cíl. V délce necelých 45 km běžci nastoupali 1232 výškových metrů a limit na zdolání trasy byl stanoven na 12 hodin.
Nejkratší závodní okruh Short ve větší části kopíroval 2 předešlé trasy. Od Hofmanek čekalo na běžce táhlé stoupání na pancíř přímo pod lanovkou, odkud se rovnou stočili na špičácké sedlo, kde se znovu napojili na již známou trasu. 19,5 km s výškovým profilem 614 metrů museli běžci zdolat do limitu 8 hodin. Tak jak lidi říkají v cíli, tak to byl i náš cíl. Tu trasu udělat těžší a rozhodně zajímavější. Teď ti to konečně můžu říct. Už nemůžu. Tak jsem to přeci. No, proti Loňsku jsme právě začínali prudkým stoupákem, potom hned sjezdovka dolů, sjezdovka nahoru, takže ten začátek oproti Loňsku byl těžší, byl klikatější a potom, co závodníci vystoupali na nejvyšší vrchol, na pancíř, přes 12 metrů vysoký, tak už se ta trať vlnila po menších, mírnějších kopcích až na Hojsovku. Hojsovou stráž, která zůstala zachovaná z loňského roku, občerstvovačka byla na stejném místě, ale z té Hojsovky jsme odbíhali na jinou stranu a seběhli jsme do údolí Brčáníku, tam naučnou stezkou až na Špičácký sedlo, který se taky používalo v minulosti. A ze Špičáckého sedla byly všechny 3 trasy stejný. Musím říct, že ty první chlapy, první ženský, co běhají v obědnu, tak se zlepšují. Myslím, že rok od roku je tady ta konkurence vyšší, se to trochu vrací a o tu bednu se závodí fakt tvrdě. Pak je tam velká skupina lidí, kteří to jdou vyzkoušet, takovouhle trasu, jdou si to zkusit a běží to v nějakém průměrném čase. A pak tam máme tu poslední skupinu, který to jdou zdolat, který to vyzývají a ty si tu trasu hlavně projdou, užívají. A tahle skupina je docela početná. Máme za sebou nádhernou, parádní, úplně novou trasu, ze které byli všichni nadšení, i když mnozí na trati hodně nadávali, protože přece jenom jsme hodně přitvrdili, ale jak říkal ambasador závodu Tomáš Bystřický, tak přestože všichni na trati nadávali, tak v cíli byli všichni maximálně spokojení, protože ta trasa šla opravdu hodně dopředu a trailové pasáže a nádherné průniky tou šumavskou krajinou zkrátka si ve skutečnosti všichni užili. Nevýzvu. Čtvrtá zastávka se odehraje vlastně 2 týdny po této šumavské. Čekají nás Jeseníky, konkrétně v datumu 11. a 12. srpna. Tu bude mít na starosti opět Zbyněk Cipra, takže další nestor Ultra Trailu a další člověk, který může slíbit to, že ta zastávka opravdu bude stát za to. Já na ní zvu, protože letošní Rockpoint horská výzva doznala velkých změn, běžci si ji užívají, přestože na trati mnozí trpí, tak ve skutečnosti jsou z toho všichni v cíli hrozně nadšení a poslouchat ty hlasy je opravdu paráda, čili kdo si zatím nevyzkoušel do Jeseníku, ho rozhodně zvu, protože stojí za to dát svoji výzvu.
šumavskou a myslíme, že i velmi úspěšnou zastávku Rock Point horské výzvy z pera Tomáše Vystřického máme za sebou. Závěrem přinášíme časy a tváře těch nejlepších borců ve všech hlavních kategoriích. Mějte se pěkně a opět někdy nashledanou, ať už na startovním roštu nebo na obrazovkách Sport 5. Horám zdar! Sponzorem tohoto pořadu byly Lesy České republiky. www.lesy.cz. Sponzorem tohoto pořadu bylo město Železná Ruda. Rock Point. Outdoorové prodejny a e-shop. Rockpoint.cz